Takže čau, jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme opět na takovou pudink samolepek. Mám pro vás opět raz, dva, tři, čtyři, pět balíčků. Ale ještě předtím vám ukážu duplikáty, který mám na výměnu. Pokud chcete vyměnit, tak mi nepište, že to chcete vyměnit. Já nemám čas odpovídat na každý komentář, jelikož jsem na ležáku. Napište mi prostě svůj messenger, nebo mi napište na messenger Eduard Nosek, nebo na Instagram Fotbalový deník. Já nemám čas vás každý hledat v komentáři, takže tak. A na výměnu mám Carvajal, Valdés, Japonsko, Falcao, Debry, Ferran Torres, Weigl, Touré, Brozovic, Gijot, Umtiti, Pérez, Daniela Pereira, Francie, pak tady 365 samolepka, David Silva, znovu Falcao, Alisson a ještě jednou Alisson a Japonsko. Takže toto jsou všechny moje samolepky, které mám zatím na výměnu. Během dneska samozřejmě něco přibude. Takže samozřejmě můžeme něco změnit. Tady jsem budu dávat teda duplikáty, aby byly takto bokem. No a my se hned na úvod vrhneme tady na ten první balíček. Jsem zvědavý, co tam bude hned na úvod. A pokud chcete další pekoupony nebo ukázání Alba, tak tady dejte opět, jako vždy, 50 lajků. My se tedy vrhneme na první samolepku a to bude Jadon Sancho. Tak tento mladíčký Němec, já ty duplikáty budu dát bokem, to je jedno. Jadon Sancho, tento anglický hráč, který působí v Borussii Dortmund, neskutečný talent, toho si moc vážím. Druhým hráčem je Kwadwo Asamoah. Možná, dá se říct, možná i legenda, no to možná ne, ale Juventusu a toho si moc vážím, jelikož toho jsem měl Juventusu moc rád. Třetím hráčem Miralem Pjanic na výměnu, ale hodí se na výměnu. Čtvrtým hráčem je Edson Alvarez, je možný, že ho mám, ale teď nebudu hledat. A poslední samolepkou tohoto balíčku Dani Carvajal máme na výměnu. My se vrhneme na druhý balíček, v prvním bylo dost duplikátů, nejméně dva jsou jistý, takže už to začíná být zase takovýto otvírání balíčku, kde těch duplikátů je čím dál víc. A jestli tedy vrhneme na další pack. Máme tady tedy další balíček a v něm najdeme jako první samolepku Enera Valenciu. Toho si myslím, že znáte. Znáte určitě i jeho bratra. A toto je Valencia, který jednou jsem skolaboval v zápas, nebo jest takový, hrával i třeba za Everton. Druhou samolepkou je toto logo. To nikdy nepochopím, co je, ale něco nějaký logo. Třetí samolepka Filipe Luis, tak to je hodně dobrý. Máme tady Filipe Luiseho, ten se bude určitě hodit, tento brazilský reprezentant. Předposlední samolepka peku. Máme tady islandsko-argentinskou z dvou samolepků, tu vám takhle přiblížím, jelikož to je docela vzácný. Takže tady to máte. Já si myslím, že to se bude určitě hodit. A poslední samolepkou tohoto peku je Roman Zobnin ze Spartaku Moskva. Takže dva balíčky jsou za námi, máme tam pár zásných samolepek a podíváme se na třetí balíček. Já jsem opět zvědavý, co nám tam padne. Jestli tam třeba nebude nějaký ten Leoš nebo Neymaros. Vlastně Neymar už nám padl, ten už nám padnout nemusí. A první samolepku tohoto peku je brankář Kassio, kterýho tak na 90% máme, ale nevím to úplně jistě. Druhá samolepka Angel Correa. Jeden z sympatických hráčů z Atletico Madrid, mě je sympatický, tento Argentinec. No a třetí samolepka tohoto peku je Ali Malour. Podle mě už ho máme, ale jsem si zase opět úplně jistý. Čtvrtá samolepka. Harit, to je další sympatiák z Maroka, hraje sympatickým stylem. No a Harit může být jednou velice dobrým hráčem a poslední samolepkou tohoto peku je Ousmane Dembélé. Toho už máme možná i na výměnu, každopádně myslím, že jednou už máme jistě, podívám se, jestli už tady nemám, ne, to byl Umtiti. Nejsem si jistý, jestli Dembélého už mám, takže ho tím nechám tady. Máme tady předposlední vlastně balíček a doufám, že tady se poštěstí opět. Tím to je docela úspěšný backoponek, dá se říct, jelikož hvězdy padají, ale zase jako rozhodně to není nejúspěšnější, to rozhodně ne. A první samolepkou tohoto balíčku Luis Suárez. Tak teď si nejsem jistý, jestli už Luise mám. A tady vidíte dvě barcelonské hvězdy vedle sebe. Hráč číslo dva tohoto balíčku
Henry Martin, možná máme, nejsem si jistý. Pokračujeme. Pablo Rosario, nigerijský záložník z Eindhovenu, nemáme. Pokračujeme čím? Logem. Logem tohoto amerického týmu, teď si nespomenu, ale jak se jmenuje. Nějaká Amerika. Teď si mi myslí, ty nebudu to radši říkat, abych to řekl špatně. A posledním hráčem tohoto balíčku je Jordi Alba. Takže v tomto balíčku byli dva hráči z Barcelony. Že ano. Byl tady totiž ještě Luis Suárez. No a my tady máme úplně poslední balíček tohoto openingu. Tak co, poštěstí se ještě. Padne nám ještě nějaká hvězda. Já doufám, že ano. První hráč tohoto openingu je Luan, kterýho myslím, že ještě nemáme. Pokračujeme Alanem, kterýho bohužel už máme, takže se dává mezi duplikáty. Brazilský reprezentant, kterého už máme. Třetí samolepka. Ilkay Gündoğan. V poslední době hraje docela dobře za Manchester City, když to teďko točím, tak se mu docela daří. Pokračujeme. Před poslední samolepkou Marco Asensio, toho máme, a poslední pod něco. Pietro Pellegrini. Pellegrini je hráčů s jménem Pellegrini v poslední době nějak hodně. V AS Řím jsou, myslím, dva. A tady vidím dalšího. Každopádně tohle by bylo pro dnešní úplně všechno. Tady ještě jednou na výměnu a my na výměnu z mistrovství se tady taky můžu vyměnit. No a já se s vámi tedy loučím a u dalšího videa. Čau.